Hugo dnes jede do Monaka. A máme pěkně našlápnuto. Zaplatíme mýto, zkusíme najít tunel, kde se jezdí velká cena. Projdeme se po trati Formule 1, mrkneme se na pláže Azurového pobřeží, do úchvatného oceanografického muzea, podíváme se na dopravu pod Monakem a na vyhlídkovou silnici, kde přišla o život princezna Grace. Francouzské dálnice a mýtné brány. Mýtné vás vyjde na 2 koruny za kilometr. Některé brány vyžadují platbu pouze kartou, jinde musíte mít drobné. Nikdy nenajíždějte tam, kde je velké oranžové T, to je pro místní, kteří mají krabičku. A když vám to trvá, ozve se tohle. Ale pozor, jestli nechcete platit, tak nedaleko dálnice obvykle vede silnice pro motorová vozidla. Ta spoplatněná není, často má 2 pruhy v každém směru a čas od času ji protne kruháč. Jsme v Monaku. Městský stát s rozlohou kolem pouhých 2 kilometrů a zhruba 40 000 obyvateli. Porsche, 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 Porsche. A slavné monacké kasíno. Poté, co přišlo Monako o 95% svého území, přišli tady s nápadem, jak si udržet příjmy. Hazardu v Evropě pšenka nekvetla, takže kasíno byl geniální tah. Ano, tudy jezdí formule. Teď jsme pod kasínem a potřebujeme najet do správného tunelu. Tenhle to není. Tenhle taky ne. Tak snad tento. Tunel Larvoto. Fanoušky Formule 1 potěší, že přímo z tunelu je vjezd do podzemních garáží. Ale zpátky na trať. A jsme zase pod kasínem, v nejpomalejší pasáži velké ceny Monaka. Až jednou zakáží zábavu, spalovací motory a budeme mít 68 pohlaví, tak si Hugo může zavzpomínat, že se projel po trati Formule 1. Přesně tady. Teď míříme do Oceanografického muzea. Monaku se podařilo velkou část tranzitní dopravy narvat do tunelů pod město. Ne do tunelu, do tunelů. Pod městem je rozsáhlý systém silnic. Jsme v muzeu a jdeme parkovat. Máme problém. Mimčoun usnul. Náhradní plán. Mezi Monakem a Nice se vinou 3 vyhlídkové silnice, kterým se říká Corniches. V jedné z těchto zatáček v roce 1982 měla smrtelnou nehodu monacká princezna Grace. Technicky vzato jsme v Alpách. Není to fascinující? Corniches nejsou spoplatněné, je tu dostatek parkovišť a oddech beroucí výhledy není nouze. Konečně jsme v Nice. Tohle je anglická promenáda, kde v roce 2016 najel náklaďákem Tunisan Muhammad do davu a zabil 84 lidí. Hrůza na tak překrásném místě. Mimčoun vstává, jsou 3 hodiny odpoledne, od rána jsme nic nejedli, jdeme to napravit. Jenomže tady se po 2 hodině nejí. Nejsme v žádném zapadákově, jsme kousek od centra Nice pro boha. Přesto všechno je zavřené nebo už nevaří. Už mě s tím ti Francouzi tedy začínají pěkně s***at. Hlady šilhám a vím, že skončíme zase v další hnusné odporné smažírně. Tady v Nice konečně pochopíte, proč se tomu říká Azurové pobřeží. Tohle je francouzská riviéra. Podle některých se Azurové pobřeží táhne jen od Mentonu po Nice. Wikipedie ale říká, že Azurové pobřeží končí až někde u Marseille. Mokré plavky dolů a zpátky do Monaka. Vybíráme si druhou ze 3 vyhlídkových silnic.
Řekl bych, že výtahy jsou tu součástí hromadné dopravy, ale možná jsem si to právě vymyslel. Může se vám stát, jako nám, že po 2 jízdách výtahem a necelých 2 kilometrech chůze se objevíte na úplně stejném místě. Orientace do 4 stran mi problém nedělá, ale jak se k tomu přidají další 2 směry, je konec. O tom, že nejsme ve Francii, nás přesvědčil tento obchod. Má otevřeno 24/7. 31. Je pozdě a noc v hotelu s parkováním tady v Monaku stojí jako Felicie s čerstvou technickou. Podruhé dnes opouštíme Monako. Hotel poblíž Monaka stojí jako Felda bez technické. Po třetí se vracíme do Monaka a vybíráme si 3. korniče. Už jsem se rozplýval nad tím, že to nad námi jsou Alpy. Konečně jsme našli pořádnou vyhlídku na město. A tohle už je Oceanografické muzeum. Dívejte, boží. Konečně ty bankovky tisknou se skutečnou hodnotou. Mineme opulentní sály, díru v podlaze a přejdeme k tomu hlavnímu, k akvárií. Přes 6 000 živočichů a jen 14 € vstupné. Z terasy je navíc nádherný výhled. A teď sledujte, tohle se mi líbí. Platba kartou přímo u závory, žádné vystupování. A na závěr přístav. Už jsem říkal, že Monakem začínají Alpy, ty samé Alpy, co jsou třeba nad Salzburgem. No není to fascinující? Ani ne. Příště si zajedeme do evropského Grand Canyonu, do kaňonu Verdon. Uvidíme druhý nejvyšší most na bungee jumping v Evropě, řekneme vám, kudy nad kanionem projet, abyste toho viděli co nejvíc, mrkneme na další z malebných provencálských vesniček a samozřejmě nebude chybět ani kripltaška. Viděli jste další díl cestovatelského seriálu Hugo jede. Určitě si nenechte ujít další díly, protože to bude pecka. Tak nezapomeňte dát odběr. Jo, a mějte se moc hezky.